Dobrý večer, já vás vítám v knihovně Libri Prohibiti. Jsem rád, že tentokrát přišlo víc lidí než jindy. A pro ty, co jsou tady poprvé, tak jsme knihovna samizdatové a exilové literatury a děláme tady i výstavy, je tady na stěnách výstava, děláme tady literární večery a dneska to je kombinace literárního večera a koncertu, takže poněkud netradiční, nicméně Petr vám poví více. Děkuji Jiřímu za vlídné úvodní slovo, za to, že nás tady nechal uskutečnit tuto akci. Pořádají Muzeum paměti 20. století právě spolupráci s Libri Prohibiti. Obě ty instituce jsou financovány hlavním městem Praha, to je potřeba říct a poděkovat za to, že tyhle akce hlavní město podporuje. My jsme udělali vzpomínku na Karla Kryla už před 2 lety. Minulý rok se to odehrávalo tady, nebylo výročí, takže jsme se tady krásně vešli. Doufejme, že při tom dalším výročí, anebo nejpozději za 2 roky se sejdeme už v domě Páža, kde má vzniknout naše sídlo Muzea paměti 20. století. Tam bude sál zhruba asi pro 80 až 100 lidí, takže slibuju, že to bude jednodušší, taky bude možné tak dělat tu akci třeba na nějaké vstupenky a podobně, takže omlouváme se za určité nepohodlí, zejména těm, kteří stojí. Nicméně jsme rádi, že můžeme tady tu akci uspořádat. Myslím si, že se sem Karel Kryl hodí, protože je to knihovna nejenom samizdatů, ale také exilové literatury, která vlastně dokumentuje vedle jiného také exilovou činnost Karla Kryla. Je tady spousta nejenom různých vydání exilových, samizdatových, ale jsou tady také různé zvukové nahrávky, takže kdo by měl zájem bádat o Karlu Krylovi, tak ten prostor tady je velký. Ten dnešní večer bude mít 2 části. Paní Vicky Olejárová, která tady hrála jako host, minule nás tak zaujala, že jsme ji pozvali jako hlavní hvězdu dnešního večera. Hraje krásně písničky Karla Kryla svým svébytným způsobem. Po koncertu bychom udělali 2 věci. Jednak se na stole objeví víno, což je dobrá zpráva, zejména pro milovníky alkoholu. A druhá zpráva, která s tím souvisí, že po tom koncertu budeme mít debatu, které se zúčastní jednak Vojtěch Klim, který tady sedí za mnou, autor 2 krásných knih o Karlu Krylovi, respektive o jeho rodině, a také Jakub Wolf, což je jednak člen naší správní rady, ale především, proč jsme ho pozvali, je kvůli tomu, že se podílí na vzniku nového hraného filmu o Karlu Krylovi. Takže myslím si, jako scénárista, nebo kdo se bude podívat na scénáři, tak myslím si, že bude zajímavé si možná poslechnout, co ho vlastně na životě Karla Kryla oslovilo, jakým způsobem možná bude možné tedy vyprávět ten životní příběh přes vlastně nějaké motivy, leitmotivy a podobně. Takže to bude naše druhá část. Teď bych dal slovo paní Vicky Olejárové, která má 2 koncerty, nepletuje se dneska, takže tohle je první, nebudeme zdržovat, máte slovo. Děkuji. Ďakujem pekne. Tak ďakujem v prvom rade za pozvanie a ja, aby som sa vám trošku predstavila, ja som zo Slovenska, to asi počujete, ale Karla Kryla hrám od svojich 15, kedy som začala hrať na gitare a stal sa mojou srdcovkou. Hlavne kvôli textom, čo sú predovšetkým básne, zhudobnené básne. A dnes vám zahrám taký môj výber tých mojich obľúbených, tých mojich srdcoviek, ale keď niektoré budete poznať, tak si kľudne zaspievajte, pretože určite zaznejú aj tie známejšie. A koncert, robím aj samostatné koncerty s jeho tvorbou a každý koncert otváram touto piesňou, ktorá má názov Babylon. Když hrdost z prasaty se válí na kompostě, v korytě perly jsou a nouze v podhradí. Jdu s tebou plešatý po babylonském mostě,
pod bledou kulisou na temném pozadí. Jdu s tebou plešatý po babylonském mostě pod bledou kulisou na temném pozadí. Tvá ruka věje se snad strachem nebo touhou. Pod paží zvlhla si jen chvíli od klína. Na špatné adrese, kde kdo chce být slouhou, kde všichni souhlasí a každý proklíná. Na špatné adrese, kde kdo chce být slouhou, kde všichni souhlasí a každý proklíná. Lásko, co se s námi stalo, vždyť blbství zývají si nám Bčka prstů vzalo. I světla svící a správci staronoví dál v kalné vodě loví. Zvuk mincí mezi slovy, co říci, a mora bez luku už překřičeli žestě. Hospůdce se sloupy, si se mnou víno dej. Vedu tě za ruku po babylonském městě. Ty nejsi ke koupi, já nejsem na prodej. Vedu tě za ruku po babylonském městě. Ty nejsi ke koupi, já nejsem na prodej. Ďakujem pekne. Ja vám nebudem veľa rozprávať o živote Karla Kryla, pretože potom nasleduje beseda, kde sa určite dozviete veľa zaujímavostí a detailov z jeho života. Ja možno len poviem pri niektorých piesniach, čím ma ovplyvnili, ako ich vnímam a ako sú dôležité pre mňa. Ja mám rada či už balady, alebo aj tie, by som povedala, také, ja ich volám také drsnejšie piesne, kde sa naozaj rozkričím a tie emócie idú von. Takže bude to taký mix piesní. Asi poznáte tvorbu Karla Kryla v tom, že mal obrovský prehľad a čerpal z rôznych námetov, zdrojov, či už historických, keďže bol veriaci aj z náboženských. Pre mňa je to človek, ktorý mal obrovský intelekt a prehľad a za to si ho vážim. A vážim si ho najmä ako ja, ako muzikantka, že to všetko dokázal dať do piesní. A niekedy sú to aj krátke piesne, majú minútu, ale majú obrovský obsah. Za to si ho nesmierne vážim a obzvlášť aj v tej dobe, ktorá bola a v tej dobe, v ktorej písal, nebal sa to všetko pomenovať pravými vecami. A to mi je veľmi sympatické a žiadalo si to určite obrovskú odvahu a za to si ho nesmierne vážim. A ďalšia pieseň má názov Nehažte kamení. Nehažte kamení na mou tvář. Nosím ďáblovo znamení, na čemž nic nemění. Svatozář
ohledů, nechte těch ohledů veselý. Děsím se vašich pohledů přes hlavy sousedů opřený. Za chvíli rozsudek hlasitě přednesou a potom poběží rozsah do spruhu. Ty pro můj posudek více mě nesnesou a naši mládeži půjde to k dluhu. Spěchám, nechte těch proslovů, nechte těch proslovů o cestí. Nechám na cestě k domovu rezavou podkovu pro štěstí, pro štěstí, pro štěstí, pro štěstí. Ďakujem vám. V tejto piesni sme asi postrehli, že je v nej odkaz toho, ako Karol, ako sa ho dotklo, že musel opustiť svoj domov. A ja som ho osobne nestretla, ale čo sa stretávam s ľuďmi, ktorí sa s ním stretli, ktorí ho poznali, ktorí boli jeho priateľmi, tak mi vraveli, že sa ho veľmi dotklo aj rozdelenie Československa. A ja ako Slovenka si veľmi vážim aj to, že napísal pieseň aj v slovenčine. A naozaj je to krásna, ľubozvučná pieseň, ale zároveň samozrejme nesie ten nepekný odkaz. Má názov Od Čadce k Dunaju. Od Čadce k Dunaju počuť čudnú nôtu. Hranicu stavajú z ostnatého drôtu. Kamarád, separát, nová paralýza z Moravy do Blavy vyžaduje víza. Kamarád, separát, nová paralýza z Moravy do Blavy vyžaduje víza. Nečakaj, Natali, že za tebou prídem. Vízum mi nedali, vraj sa zaobídem. Čakal som 9 dní, viacej nechcem sľúbiť. Stretnem ťa vo Viedni, tam sa smieme ľúbiť. Čakal som 9 dní, viacej nechcem sľúbiť. Stretnem ťa vo Viedni, tam sa smieme ľúbiť. Ďakujem vám. Ako som spomínala, že Karol bol veriacim človekom, tak sa inšpiroval aj náboženskou tematikou a napísal niekoľko žalmov. Môj obľúbený je žalm 71.
slzy a na koruně trny. Padáme pod tíží a snažíme se dolézt. Vlekouce na kříži svou samotu a bolest. Nebe je růžové, po cestě křížové, snad konečně spočine, jak pšenice v klásku. Spočinem bez hněvu, přirostlý ke dřevu, vždyť nejtěžším zločinem je hlásat jeho lásku. Vezem se v kočáře, ve kterém přežijeme, s obrazem mocnáře, kterého milujeme. Tlačíce pro mladost, jsme staří, Bohu díky. Přehodu na radost, že nejsme mučedníky. Nebe je růžové, po cestě křížové, snad konečně spočinem, jak pšenice v klásku. Spočinem bez hněvu, přirostlý ke dřevu, vždyť nejtěžším zločinem je hlásat jeho lásku. Dozněla 9. a končí komedie. Na místo Piláta svět bez noce bije. Sám kříž si zhotový a sám si hřeby chová. A král je křížový, hraje se osudová. Nebe je růžové, po cestě křížové, snad konečně spočinem, jak pšenice v klásku. Spočinem bez hněvu, přirostlý ke dřevu, vždyť nejtěžším zločinem je hlásat. Bezradná, plameny červáne, ďábeli beráne, cukry sú. U vůně hřebíčku, u rytmu střevíčku, císař nezmyslí byl, za tanec přislíbil královský bůh. Salome, no což je na sklonku, Salome, podobná zúplonku, podobná kytaře, pro svého vladaře, Salome tančíš. Salome, stěli už křtitele, Salome, usměj se veselé, točíš se ve víru, ústa jak upíru, krví ti planou, Salome. Noci už ubývá, císař se usmívá, pokojně mohu žít, všeho se použít pro dobrý stát. Možná ho napadlo prastaré říkadlo, dějiny, když tvoří se, pro hlavy na míse nemá se štkát. Salome, netanči, nechceš-li, Salome, hosté už odešli, jenom rok komáru, dopij z poháru, krůpěje vína. Pohledla. Salome, v koutku si usedla, víčka máš šedivá, nikdo se nedívá.
koncertoch, kde spievam Karlové piesne, tak vravím, že je smutné, že sú aktuálne aj dnes. A je to veľmi zarážajúce, keďže tieto niektoré piesne majú 50-60 rokov. A my sa zrazu v ich textoch pristihneme v ich odkaze, že vlastne dá sa to aplikovať aj na dnešnú dobu. A konkrétne túto pieseň s názvom Veličenstvo Kat som spievala, keď zavraždili nášho novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenicu. V ponurém osvietlení gotického sálu kupčíci vydešení hledí do misálu a houfez mordížu si žádá požehnání. Vždyť prvním z rytířů je veličenstvo Kat. A vždyť prvním z rytířů je veličenstvo Kat. Kněz ďábel, co mši slouží, z obrátky má štol. Pod fialovou konží láhev vitriolu. Pak sír z moždířů se válí krudé kápy. Prvního z rytířů hle veličenstvo Kat. A prvního z rytířů hle veličenstvo Kat. Na korohvi státu je emblém s gilotínou zo zlatého drátu. Páchne to s gilotínou, v kraji hnízdí hejno krkavčí. Lidu vládne mistr opravčí. Král plečí před satanem, na žezlo se těší. A lůza pod platanem radu moudrých věší. A zástup kacířů se raduje a jásá, že prvním z rytířů je veličenstvo Kat. A že prvním z rytířů je veličenstvo Kat. Na rohu ulice vrah o morálce káže. Před vraty věznice se procházejí stráže. Z vojenských pancířů stříc černý nápis hlásá, že prvním z rytířů je veličenstvo Kat. A že prvním z rytířů je veličenstvo Kat. Nad palácem vlády žní prapor s gilotínou, děti mají rády, tornouty se smrzlinou, soudcové se na ně zlobili. Zmrzlináře dětem zabili. Byl hrozný tento stát, když musel si se dívat, jak zakázali psát a zakázali zpívat. A bylo jim to málo, poručili dětem modlit se, jak si přálo veličenstvo Kat. A modlit se, jak si přálo veličenstvo Kat. S úšklepkem ďábel viděl pro každého podíl. Synot se nenáviděl, bratu škodil.
smrti hlad se na tom zemi vznáší, kde v kruhu tupých chlapli veličenstvo a kde v kruhu tupých chlapli veličenstvo Ďakujem vám. Teraz prichádza pieseň, ktorá je pre mňa výnimočná v tom, že ja som s ňou vyhrala súťaž v interpretácii piesní Karla Kryla. Je to pieseň s názvom Ukolébavka. A ten príbeh je taký, že ja keď som mala 15 rokov, som sa začala učiť hrať na gitare a chodil ma učiť môj bratranec. A prvé piesne boli jednoduchšie a medzi nimi sa vyskytla aj pieseň Andiel. A ja som sa pýtala, kto to je, kto to napísal, a on mi povedal, že to bol Karel Kryl. Ja som sa potom začala o jeho tvorbu zaujímať hlbšie a narazila som tam na obrovské množstvo piesní. Nie len toho Andiela, ktorého poznal každý, ale aj menej známe piesne, ktoré som si zamilovala. A moja mama zistila, že hrávam tieto piesne a videla vo večerníku u nás v Prešove, že sa koná súťaž v interpretácii piesní Karla Kryla. A to bolo v mestskej hale a moja mama, to som hrala na gitare 2 mesiace. A moja mama ma dostala skvelý nápad, že ma tam rovno prihlási na tú súťaž a rovno do mestskej haly. Takže to bolo moje úplne prvé vystúpenie medzi ľuďmi, pred ľuďmi. A bolo to v našej obrovskej plnej mestskej hale. Tá súťaž sa volala Prvé halové majstrovstvá v interpretácii piesní Karla Kryla. A boli to prvé aj posledné. Takže ja som tú súťaž vyhrala, takže som prvý a posledný historický víťaz tejto súťaže. A súťažila som tam s 12 chlapci, ja som bola jediné 15-ročné dievča. Tí chlapci boli starší, mali piesne typu Píseň neznámeho vojína, Moriturite salutan, Lásko a ja jediná som mala túto baladu s názvom Ukolébavka. Spinkej, synáčku, spí, zavři očička svý, 2 modré květy hořce. Jednou šednou jak plech, zachutná tabákem dech a políbení hořce. Na zlomu století v náručí zhebkne ti tvá první nebo pátá. Než kdo cokoliv zví, rány se zajizví a budeš jako táta. Na zlomu století v náručí zhebkne ti tvá první nebo pátá. Než kdo cokoliv zví, rány se zajizví a budeš jako táta. Spinkej, synáčku, spí, zavři očička svý, máma vypere plenky. Odrosteš sunaru, usedneš u baru, u trochu jiné sklenky. Až zlé chvíle jdou, k vojsku tě odvedou, zbraň dají místo bláta. Chlast místo náručí, couvat tě naučí a budeš jako táta. Až zlé chvíle jdou, k vojsku tě odvedou, zbraň dají místo bláta. Chlast místo náručí, couvat tě naučí a budeš jako táta. Spinkář, synáčku, spíš, nouze vyžrala spíš a v sklepě bydlí bída. V jeslích na nároží máma tě odloží, když noc
Recepty snalhaní dají ti na hraní a nález bude ztráta. Kompromis života, zbude ti samota a budeš jako táta. Recepty snalhaní dají ti na hraní a nález bude ztráta. Kompromis života, zbude ti samota, pak budeš jako táta. To řeknou ti páni, co sedí tu strnule, plejí tu na ty, kdo opustí vlast. Zas budou jen mlčet, jak mlčeli minulé, části se strachem a tiše si krást. To řeknou ty dámy, co sedí tu z kukátky, tehdy až opravdě zakážou hrát. Jim budou zas ochotně poslouchat pohádky o tom, že pravdy je třeba se bát. To řeknou ti všichni, co dnes ti tu tleskají, tehdy až mocně ti pomlčí hlas. Zas budou jen tančit, jak jiným pískají, hocat tak dlouho, až známou si hlas. Karel má množstvo zamilovaných piesní, a takže aj tam vidíme veľkú inšpiráciu. Samozrejme, tie piesne, to sú zhudobnené básne, ja to beriem ako romantické básne. A dve také vám zahrám, tá prvá má názov Prsten z kameňu. Prosím jen vteřinu, popřej mi slyšení, pro zbytek kopretiny, zkus ještě vstát přes hlavu peřinu, to není řešení, popřej mi slyšení, nebudu lhát, tabulky otění. Uvidí později, jak s tebou do povlaku ulehne pláč na jiné řešení, na novou naději, prstenů z kamej, budeš se ptát. Přišel jsem poprosit, abys mi prominula. Chtěl jsem si vyprosit políbek slíbený od minula, teď však mě vítají zavřené okénice, hodiny ščítají. Kolikrát volal jsem ze silnice, prosím jen na chvíli, staň se tím obrazem, na jehož objevení čekám tu sám, půlnoční motýly, pošlu ti se vzkazem, staň se tím obrazem pro zlatý rád. Staň se tím obrazem pro zlatý rád. Ďalšou takouto romantickou piesňou bude Hanina.
A nasleduje pieseň taktiež o láske, ale povedala by som o tom, aké tá láska môže mať rôzne podoby. A môže to skončiť aj tak, že nakoniec zistíte vo vzťahu, že už si s tým druhým nemáte čo povedať a že ho vlastne akoby nepoznáte, akoby to bol niekto iný. A ja si myslím, že o tomto je pieseň Monológy. O tom, že vy síce sa spolu rozprávate, ale každý z vás vedie ten svoj monológ. Do čtvrtce pátia stín padá mezi slova. Mlčíme ty i já, tak promluvíme znova. Život je prožitý a v rohu mlčí běsy. Mluvíme já i ty a nerozumíme si. Střežalou krajinou, kde žebrá žití mého. Já myslím na jinou, ty myslíš na jiného. Zraněný pária a pícha baronesy. Mluvíme ty i já a nerozumíme si. Dva u jednoho stolu nad vázou s květinami, dvě písně lhané v molu. Vylodíme se kramy a slina zračí domy. Bez klínce alkoholu, tím více jsme tu sami. Čím déle jsme tu spolu, na dotek a přece oba zasí. Myslíte na city, kež byli kdysi, kde si. Mluvíme já i ty a nerozumíme si. Za slovy slova jdou a nevydají věku. Potlíci hromadou nedarovaných květů. A dýchaného smogu. Mlčíme já i ty v dvojitém monologu. Jen slina stačí klamy, bez klínce alkoholu. Tak neskonale sami, tak nekonečně spolu. Dva u jednoho stolu vyhodíme si kramy. Je předaleko mnou a temno nad vodami. Ďakujem vám. Aký máme, prosím vás, čas? No, ja by som spievala, ale mne sa udiala taká veľmi milá vec, že prišiel tu môj kamarát z Moravy práve kvôli tejto spomienke a on tiež miluje tvorbu Karla Kryla a má jeho piesne vo svojom srdci. Čiže my stále, keď sme spolu, tak Karla hrávame
A ja som si povedala, že by bolo fajn, keby vám aj on zahral na konci môjho minikoncertu niekoľko piesní z Karlovej tvorby, tak pozývam Roberta Štepána. Poď, Robert! Prišiel kvôli tomuto podujatiu z Moravy dnes na Otočku, to si veľmi vážim. A zahráme vám v mojom vstupe poslednú pieseň, Robert vám potom zahrá ešte niekoľko ďalších. A to by bola pieseň s názvom Pasážová revolta, pretože mne sa pred pár rokmi udiala krásna vec. Ja som bola oslovená Davidom Kollerom nahrať túto pieseň do filmu Amnestie. Je to československý film. Nahrali sme ju spolu s Richardom Millerom a ja som bola úplne z toho nadšená aj som a veľmi si to vážim, pretože sa spojili moje tri legendy, ktoré ja mám rada, a to je Richard Miller, David Koller a samozrejme Karol Kryl. A nahrali sme to s orchestrom Slovenského rozhlasu. Je to na YouTube, keby ste si chceli pozrieť v tomto prevedení, ale dnes ich zastupí Robert. Takže ešte na záver. Takže na záver môjho vystúpenia si dáme ešte Pasážovú revoltu a pak Robert vám zahrá niekoľko piesní. Ďakujeme vám, ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa vidíme aj každoročne pri takejto spomienke. Nosíme z módy kompletiny, čímž okrádáme stáda. A vůle, kdy jsme do obětiny, je titul kamaráda. Na obou nohách Vietnamku a jako komfort hlavou. Na klopě placku, jak psi známku, znak příslušnosti k davu. I naše generace má svoje prominenty, programy resignace a facky argumenty, potlesky k umlčení a pískot na pochvalu a místo přesvědčení jen pití piva z žalu. Pod zadkem stránku dikobrazů vzýváme zlatý tele. Sedáme v koutcích u obrazů, čekáme spasitele. Civíme lačně na měďáky, vy Gottwaldovi vnuci, a nadáváme na měšťáky tvoříce revoluci. I naše generace má svoje kajícníky a fízry z honorace a skromné úředníky a tvory bez svědomí, plazy bez páteře a život bez vědomí a lásku nedůvěře. Už nejsme, to, co kdysi, už známe obnovu záda. Umíme dělat kompromisy a zradit kamaráda. A věční dnešní realitě líváme cizí Ruse a jednou zajdem na úbytě z té smutný revoluce. I v naší generaci už máme pamětníky a vlastní emigrasy a vlastní mučedníky. A s hubou rozmlácenou dnes zůstali jsme němi. Ne, nejsme na kolenou, ryjeme držkou v zemi. Já vám zaspívám spíš hitovky, tak budu moc rád, když se přidáte a když si spíš zaspíváme spolu, než byste to nechali na mě.
Ale jak chcete. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci, přijeli v hranatých železných maringotkách. Se slzou na víčku hledíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe, na cestách klikatých, bratříčku v polobotkách. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka. Bratříčku, nevzlikej, neplýtvej slzami, na dávky polikej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Nauč se písničku, není tak složitá, opři se, bratříčku, cesta je rozbitá, budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavírej vrátka, zavírej vrátka. Cesta je a prach a udusaná hlína a šedé šmouhy kreslí do vlasů a zvězdný drak máš pek, co kamením se spíná a pírka touhy z křídel Pegasů a zvězdný drak máš pek, co kamením se spíná a pírka touhy z křídel Pegasů. Cesta je bič, je zlá jako uliční dáma, má v ruce štítky, v pase staniol a točí chtíčí plán, když háže do neznámá větřeké snídky, rudý gladiol a z očí chtíčí plán, když háže do neznámá větřeké snídky, rudý gladiol. Seržante, písek je bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli, mé oči uviděli tu strašně dávnou vteřinu zapomnění, seržante mávnout a budem zasvěceni, molitujte salutam, molitujte salutam. Tou cestou dál jsem šel, kde na zemi se zmítá a písek víří křídlo holubí a marš mi hrál zvuk děl, co uklidnění skýtá a zvedák míří, které zahubí a marš mi hrál zvuk děl, co uklidnění skýtá a zvedák míří, které zahubí. Cesta je a prach a udusaná hlína, mosasná včelka od vlkodlaka rezaví kvé, můj brak a 100 let stará špína a děsně velká bílá oblaka rezaví kvé, můj brak a 100 let stará špína a děsně velká bílá oblaka.
seržante, písek je bílý, jak paže Danieli, počkejte chvíli, mé oči uviděli tu strašně dávnou keřinu zapomnění, seržante mávnou a budem zasvěceni. Moriturite salutam, moriturite salutam. Ještě jednu z téhle desky, která je jako vždy aktuální. Studené parádě kožený křesel, kožený křesel, kožený křesel. Sešli se poradě výrobci hesel, výrobci hesel, výrobci hesel. Mnohé, co hrozilo, pozbylo kuncem, za okny mrazilo srpnové slunce a křičelo na lidi pamatuj. A křičelo na lidi pamatuj. Pod hnědí sireny seželých trámů, seželých trámů, seželých trámů. Letěly hyeny na věže chrámů, na věže chrámů, na věže chrámů. V ulici trpěli pahýly stromů, hleděli na střely v průčelích domů a křičeli na lidi pamatuj. A křičeli na lidi pamatuj. Jen najatý přístěnek zapadal prachem. Jen pavouci v síti a trpký pak klidu. A embrya myšlének chvěla se strachem. Kéž nemusí žít, kéž nemusí s lichou. Před sebou u letu vládci se smáli, vládci se smáli, vládci se smáli. Podivnou ruletu s pistolí hráli, s pistolí hráli, s pistolí hráli. Minulo září a ulicí chodí jen milion tváří těch zbloudivých lodí. Žádná z nich neslyší pamatuj. Žádná z nich neslyší pamatuj. Pamatuj. Čas je neúprostný, tak už mám jenom 2. 2 minuty. Teda 2 minuty. 2 písničky, 2 čehokoliv. Jednu zamilovanou. Slunce je zlatou skobou na obloze přibitý. Pod sluncem sedlo ožený. Pod sedlem kůň, pod koněm moje bodky rozbitý. A starý ruce sedřený.
dopředu jít s tou karavanou mraků. Schovat svou pleš pod Stetson děravý, jen kousek jít, jen chvíli do soumraku, až tam, kde svítí město, město bělavý. Jen kousek jít, jen chvíli do soumraku, až tam, kde svítí město, město bělavý. Vítr si tiše hvízdá po silnici spálený, v tom městě nikdo nezdraví. Šerify, soudce, gangstři, oba řádně zvolený a lidi strachem nezdraví. 100 cizejch zabíječů s pistolem a skotačí a zákon džungle panuje, je. Provazník plete smyčky, hrobař kopat nestačí a truhlář rakve hobluje. V městě je řád a pro každého práce. Buď ještě rád, když huba voněný, můžete řád, že nejseš na oprávce, nebo že neležíš pár inčů pod zemí. Můžete řád, že nejseš na oprávce, nebo že neležíš pár inčů pod zemí. Slunce je zlatou skovou na obloze přibitý, pod sluncem sedlo kožený. Pod sedlem kůň, pod koněm moje nohy rozbitý a starý ruce sedřený. Pryč odtud jít s tou karavanou mraků, kde tichej dům a pušky hrezaví, horatá síť od rána do soumraku a nechat zapomenout srdce bolavý. Horatá síť od rána do soumraku a nechat zapomenout srdce bolavý. Děkuji. Stvořil Bůh ratolest, bych mohl věnce vázat. Děkuji za bolest, jež učí mne se tázat. Děkuji za nezdar, jenž naučí mne píly. Bych mohl přinést dar, byť nezbývalo síly. Děkuji za slabost, jež pokoře mne učí. Pokoře pro radost, pokoře bez područí. Za slzy, děkuji za slzy, jenž naučí mne citu. K živým již žalují
a křičí po soucitu děkuji, děkuji, děkuji. Pro touhu po kráse, děkuji za ošklivost, za to, že utká se láska a nevraživost, pro sladkost usnutí. Děkuji za únavu, děkuji za ohně splavnutí, i za šumění splavu děkuji, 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 děkuji za žízeň, jež slabost prozradila. Děkuji, děkuji za píseň, jež dokonalý díla, za to, že miluji, víc strach mi srdce svíral. Beránku, děkuji, marně si neumíral, děkuji, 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 děkuji.